Nazdar lidi, já vás zdravím u mého prvního videa. Já jsem Joník 99, budu natáčet různé videa z různých her. Třeba dneska jsem připravil ochutnávku ze hry Spec Ops The Line, neboli Spec Ops. Hra je tajta, akorát mám trochu blbou citlivost myši, za co nemůžu. Je to ochutnávka, jen tak, možná někdy udělám nějaký gameplay. A grafika naplno, že jo, co by to bylo? Very hard, všechno je very hard. Tak, příběh custom, takže taková střední cestička. A tady mám už... Hra se vlastně odehrává v Dubaji, kde prostě nějací teroristi nás zautočí, tam se stane nějaká písečná bouře, ono se to všechno nějak semele a vy prostě musíte prozkoumat to město a jsou ti typci 3. Teď jsem zapomněl akorát, jak se jmenujou. No to je jedno. Takže já jsem v kapitole 6 se mi zdá, takže dáme resume game. A začínáme. Bude to jen 10minutový až 15minutový, protože render bude na dlouho, a ještě nahrávání bude na dlouho. Nechci to dělat moc dlouhý. Uvidím, jakou bude mít sledovanost, a když bude mít velkou, odměním vás dalším videem. Tak, a hrajeme. Mám málo FPS, kvůli tady tomu. Je to nějaký nevybarvený, takže já nevím proč, ale je to asi kvůli tomu, tak já musím snížit to, že tady je málo FPSek. Takže za to se omlouvám, já doufám. Jo, tohle je ono. Já jsem musel snížit, ale když jsem to hrál normálně, bez natáčení, tak jsem... Tak a shiftem ho takhle praštíte hlavní do palice, nebo já nevím, kam se prostě trefíte. A... nech mě zmetku. A zbraně mám Desert Eagle, M4. Ty vole, oni ho to nechali. Akorát já si slomím zvuky. Omlouvám se za menší střih, jsem zpět, omlouvám se za kratší střih. Byla to kamarád, mi donesl hru jednu, co jsem mu půjčoval. Jo, já jsem si chtěl seslavit ještě víc ty zvuky, že vy mě moc nemusíte slyšet. Tak, a jdem na ně. Nabiju. A chtěl bych se zeptat, jestli někdo, kdo mě sleduje, teda doufám, že bude sledovat, jestli někdo má hru GTA 4 a chtěl bych se zeptat, jestli to hraje na plné detaily. A chtěl bych se zeptat, jakou má sestavu počítače. Že bych si s ním mohl zahrát multiplayer nebo tak něco, ale potřebuji zjistit, jakou má sestavu počítače a chci vědět, jestli mě to pojede na full detaily. Ta hra. Tak. Tak, jsou tam ještě nějací? Slyším nějaký, počkáme chvíli. Pojďte, hoši, pojďte. Tak, sem. Oni nechtěli, oni se mě báli, že by až tak. My jsme mi 3 nahránili hrůzu. Řád, utíkej. Fuck. Tak utíkej! Rychle utíkáme. Dobře udělaný to rozmazání té hry, to se mi strašně líbí, když utíkáte.
Trochu psycho hudba nám k tomu hraje. Takový akční hra, akční hudba. Sakra. Trefili nám ho, chudák. A sakra. Chudáka trefili. Doufám, že přežije. Bylo by mi ho líto, kdyby nepřežil. Tak teď se podíváme, co nás čeká dál. Nějaký černo. Co pak se jim stalo? A už. Tak, a už se zvedli FPS. Vypadá to, že se někam propadli. A. Ten má něco s nohou, asi jak ho střelili. No, i ty ukázky se sekají, jak mám to nahrávání, ale normálně, když to hraju sám, nenatáčím to, tak mi to jede na plný detaily a bez seknutí. Nevím proč. Tak asi někam půjdem, do těch dveří bych řekl. Jsou akční. Jak z akčního filmu. The Battle. Bitva. Že vy se konečně pořádně byli, oni se bijou furt. Vypadá dobře, ne? Takový akvárko mít pod podlahou. Nějaký muzeum, nebo co to je? Ruce. Aha, vrtulník, asi bych řekl starý známý, že přijel. Nějakou díru udělal moc velkou do toho akvárka. Skročíme se. Wow, nějaký borec tam vypadl. Asi ho to muselo bolet, když střísknul hlavou až o to. Chudák. Asi tak. Aha. Jo, oni chtěli, jo, aby jsme se dostali ven. Jo, a ještě jsem zapomněl, když takhle se střílí a tam jsou velký okna, tady jsou vlastně v té Dubaji nějaká písečná velká bouře, strašně moc velká proběhla, celé to město nějaký zhroucený nebo co. Tak tady prostě do oken, oni tam jsou ti typci a oni tam prostě na ně vysypete písek a je po nich. To je dobrý. Ty, já zase nevím, proč to je to, taká debilní grafika, jestli kvůli tomu, že natáčím. Tak ten se luxusně rozsekal. Fuck. Jdeme. Asi bych řekl. Jsou tady dobrý pohyby, třeba když utíkáte a zmačknete mezerník, on se tak sklouzne. Třeba tady musí zase po laně, dolů.
A tady ten, za kterýho hrajete, je kapitán. Čekám, akorát já jsem asi. Přepnu si. Bez zaměřovače. Můžete přepínat mezi zaměřovačem. Tohle je bez zaměřovače, bez optiky. A tohle je s optikou. Cčkem přepínáte. Hru bych určitě doporučil, aby si ji každý koupil. A já k tomu už asi nebudu mít. A to je nechutný. Hovada. To vypadá, když bylo graficky nějak rozsekaný. A to je schválně tak udělaný. Jsou ty mosty, jsem myslel, že já to nějak nahrávám, ano, to je tak udělaný schválně. Nechápu, jak tam mohli... Tohle fakt nechápu, jak tam ty mrtvoly mohli dát na ty lampy. Ale když už jsou tak dobrý. Proč jsou černí? Proč jsou černí? No, já bych toto ukončil, tenhle díl. Grafiku jsem těch panáčků spravil. Doufám, že se vám to video líbilo. Jestli se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like. A dejte prosím odběr, ať vím, že mám video natáčet dál. A pošlete svým kamarádům. Do popisku dám svůj Steam, jestli chcete někdo mi koupit nějakou hru. A děkuji vám všem, kdo se na mě budete dívat. Tak zatím čau čau!